ti to je? Ještě mu daj na kameru. Pojď. Vlastně jsme vám chtěli říct, že dneska jste nás hrozně bavili. Počívám ještě ličo možná, ale to bylo zajímavé. Krása. Jak to nazýváš? Pozitivné, Electrolab. Psychadelic tribe. Jo. No, tak to je taky názor. Jsem počul, že to je to taky Electrolab.